Fajne, no ni? No, no tak to radši puste. Rubej. Yeah. Jo, tež máme svůj Brooklyn, a teraz jsem na 100 dolní zimky, chodí to aj ten De Niro. A vždycky budu prcňák, jsem kurvěnový Krišta. Kdo vyhrál? 2-2. A hrál Baník a? Dukla. A Dukla Praha. Zdíme tě, my tě nezradíme, my ti věříme, Míčku ty jsi, neopustíme tě. Oni. Take off, so high can I see? Eight off, now I got these rappers all breaking up a sweat. Cause every time I get up on the mic, I come correct. And I learned it from the best, always dressing something fresh. Looking for a little dime, big button, nice chest. Yes, they heard I used to rock, yes. But now I'm rocking clothes, it ain't